Ahoj všichni, tady Šimon a já vás vítám u nové epizody mého podcastu This is Simon Trying. Já doufám, že se máte krásně. Já jsem strašně rád, že jste se tady naladili, že posloucháte, protože um, jo, je tady škola zpátky a podle mě všichni máme teďka strašně málo času na všechno, nebo já aspoň mám ten pocit, přijdeme, že, že pořád nestíhám a pořád se snažím um, někde být a na něco se soustředit jiného, než co zrovna dělám. A myslím, že to tak máme všichni, co jsme zase začali chodit do školy. A tak se strašně vážím toho, že jste se tady stavili a že jste se rozhodli, že ten čas delegujete my a tomuhle podcastu. Takže za to jsem vám nesmírně vděčný a doufám, že vás nesklamu. V dnešní epizodě se s váma chci ještě ohlédnout zpátky za tímhle létem, protože pro mě už officially jako léto skončilo, protože už je září, takže už já, já, to neberu podle těch astronomických, jak to mají jako, že nějak 20. něco je až podzim. To mi je úplně jedno. Já to beru podle celých měsíců, protože je to víc simple a víc mi to tak sedí. Jo, mi přijde divné, že březen je ještě z většiny zima, přitom už březen prostě jako cítíte jako jaro, takže asi je tak srpen. Srpen, teda blbost. Září. Září už cítíte, že je to léto, teda podzim, takže mi přijde blbost, aby teďka bylo ještě jako léto, takže pro mě už je teďka podzim. A já jsem se teda řekl, že se ohlédnu za uplynulým létem, za uplynulými prázdninami. A podělím, se, s, podělím se s vámi, já nemůžu nějak mluvit, já jsem dneska byl ve škole a <laughs> už jsem asi vymluvený. A podělím se s vámi tady o své lekce, lekce, co mě naučilo, uplynulá léto, protože já jsem to dělal minulý rok tuhle epizodu. Absolutně nevím, co jsem tam dával. Možná by bylo fanci poslechnout každopádně. mě vždycky každé léto toho strašně moc naučí, protože. Jo, prostě ostatní lidi se chovají jinak, než normálně předškolní rok, já se chovám jinak než předškolní rok. A podle mě strašně moc věcí vykrystalizuje, strašně moc věcí, se úplně převrátí. Um strašně moc věcí objevím a mě překvapí, no je to crazy prostě. To léto toho hodně o spoustě lidí, včetně mě, ukáže. A já se s vám tady chci povědět o takových šest zásadních věcí, na které jsem tohle léto přišel. No už bych to tady neokezával, protože jo, všichni máme nabitý schedule, takže pojďme rovnou na to. A první takovou věcí je, nebo takovou radou, je věř své intuici. Tohle um, jsem nedělal tohle A jako docela se na to jako na, doplatil, protože do těch situací se mohl moc zaběhávat, Oni některé furt jako jsou aktuální, takže nechci to nějak otevírat. Ale ve spoustě případů, když se podívám zpátky a něco špatného se třeba stalo, někdo jakože ve spojitosti s nějakým člověkem, anebo i se třeba nějaký plán nevydařil, takže si se podívám zpátky a řeknu si, Ježíš Maria, já jsem si to prostě myslel. Ale v tu chvíli, když zrovna se, jako, se o tom rozhodovalo. Jsem dělal to rozhodnutí, jestli půjdu na tu cestu, kde jsem teďka, anebo na tu jinou cestu, tak uh, jsem na tu intuici nedal. Na ten hlásek, co mi říkal, že hej ono se to fakt pokazí. Protože, nebo hej Šimone, tady s tím člověkem se prostě nebav. Jo, protože mi to přišlo jako strašně nereálné. Vždycky, jsem, nereálné. Vždycky jsem se řekl, že jo, však to nedává smysl, že tenhle člověk je úplně fajn, s tím se budu bavit a prostě bude to nejlepší. A nebo když jsem něco zkoušel, já už fakt nevím, teďka zrovna ten příklad, já jsem dneska trošku vyžívaný z té školy, takže teď pro mě mluvení je trošku těžké, <laughs> ale když jsem potom třeba v nějaké jiné situaci byl, tak zase jsem si řekl, že ty všechno nedává vůbec smysl, co mi ten hlasek říká. A potom jsem to stejně, potom jsem na to přemýšlel a říkal jsem si, ty jo, ten hlásek měl pravdu. A to je podle taková lekce z tohohle léta, že když nám, když se o něčem rozhodujeme, tak bychom se prostě měli na chvilku zastavit, naslouchat naší intuici a rozhodnout se s tím, že k ní přihlédneme, protože mnohdy ta intuice, já nevím, jak to dělá, Nevím, jestli jsou nějaké výzkumy, nevím, jestli to vůbec jako je nějak uchopitelné, ale mi přijde, že ta intuice je vždycky o krok napřed. Nechápuji, ale vždycky mi to tak přijde a podle mě bychom všichni na ní měli více stavit naše rozhodnutí, protože by nám mohla ušetřit spoustu starostí. Druhá lesson je propojená se cvičením a to hodně. A to, že kvalita a konzistence je víc než kvantita. A teďka konkrétně mám dva příklady, workouty a běhání. Začneme běhání, protože jak víte, tak já jsem minulý rok běhal v létě každý den a to mě na konci léta docela dost dohnalo, fakt si dělal problémy s nohama, kolena mě bolela. a tento rok jsem si řekl, že to určitě bylo tím, že jsem nedělal rozcvičky ani docvičky a že to už teďka dělám, takže to udělám znova. Prostě budu běhat každý den, akorát tam přidám rozcvičky a docvičky. Well, přišel jsem na to, že ani tohle prostě nezabírá a pro mě prostě běhání každý den, prostě uběhnout 25 km týdně není. Mě vždycky přišlo, a to hned z několika důvodů, já jsem za prvé mi mega moc chyběla moje ranní yoga, protože když jdu běhat, tak prostě nestíhám předtím ještě mít jogu. To už bylo too much. Taky. Co jsem spozoroval je, že třeba už ve středu, jako třetí den, ten, když už mám 15 kilometrů, jsem vlastně běžel ten týden, tak mi začaly bolet svaly. A to fakt jakože že dlouhodobě, že už potom i o víkendu mě bolely svaly. A bylo to fakt takové jako na sílu. Úplně potom i do toho kolena se dokonce vložila. A celkově tohle všechno se potom přeměnilo, že jsem vlastně začal pocitovat strašnou nechuť k tomu běhání. Což je asi to nejhorší, protože běhání je pro mě strašně fajn. Je to aktivita, při které si vyčistím hlavu. Nebo takhle. Spousta lidí říká, že při běhání na nic nemyslí a že se soustředí jenom na ten běh. To není můj případ. Já melu u běhání. Já fakt kecám celý ten běh. Právě lidi, co říkají, že musíte běhat tak, Správně, musíte správně trénovat běh tou rychlostí, při které můžete normálně mít konverzaci. Já jinak běhat nemůžu, protože já mluvím pořád při běhání, takže běhání je fakt pro mě uh, chvíle, kdy mluvím sám se sebou hodně a hodně věcí si projdu v hlavě, takže je to fakt pro mě mega užitečné z tohohle důvodu, vymýšlím epizody do podcastu taky, celý content můj vymýšlím přiběhání mnohdy, takže i když teďka už jsem dlouho nic přiběhání nevymyslel, ale občas se stává, že prostě vymyslím celou epizodu přiběhání a tomuhle všemu potřebuju, abych to běhání měl rád, abych to dělal pravidelně. A tak jsem došel k závěru, že prostě než abych měl nechuť běhání, tak je lepší, když ho budu dělat méně často. A tomu vlastně inspirovala i Valentina z Apres, šik, ona to taky dávala na Instagram, že taky chce trénovat nějak třikrát týdně. Já teda třikrát týdně trénovat nebudu, protože na to úplně nemám možnosti v tom týdnu, protože já dělám i jako ostatní sporty kolem běhání. Takže teďka jsem se rozhodl, že budu běhat dvakrát týdně. Já bych s vámi chtěl udělat třeba na Instagram nějaké video nebo na TikTok, na TikTok já to postu vlastně všude. Nějaké video, že bych ukázal nějaký svůj jako plán, jak jsou teďka mít a společně bychom ho mohli trekovat. To by byla určitě fan věc, co udělat. Nevím, můžeme to tak udělat, to se ještě rozmyslím. Každopádně, jo, teďka, abyste jako věděli, možná se můžete inspirovat. Dvakrát týdně běhám a je to podle nejlepší, protože je to takové, že si odpočinu, není to tak náročné na ty nohy, ale zároveň si furt myslím, že s běháním dvakrát týdně se dá udělat progres, když to kombinuju i s ostatními sporty, protože jak už tady víte, asi tak já trénuju na uh, triatlon, který bude v červnu, takže jo, mám spoustu času ještě před sebou, ale trénuje se celý rok, takže jo, takže tak. To k běhání a potom ještě k workoutům, tak tam je, že je lepší mít každý den desetiminutový workout, než jedenkrát týdně 20 minut. Protože to se mi stávalo, že jsem si udělal ten svůj 20 minutový workout, ale potom jsem se k tomu celý týden nedokopal. Teďka třeba před dvěma týdny, jsem přišel z Rakouska, jsem začal dělat fakt každý den 10 workout a už to dělám třeba dva týdny. Tak každý den prostě cvičím 10 minut, je to mega fajn, já přijdu ze školy, dám se ten 10 workout, není to ani nějak mega náročné, jako cítím ty svaly, ale není to tak, že by byl zničený, můžu potom normálně fungovat a hlavně to dělám každý den a není to ani nějak těžké se k tomu dokopat, že těch 10 minut je podle mě fakt ideální, že uvidíte výsledek, což já ještě jako nevidím, ale jsem přesvědčený, že to jako ten výsledek bude mít, protože i když děláte, i když by se cvičili prostě pár cviků jenom, třeba minutu denně, tak budete mít jako lepší výsledek, než když budete mít nula. Takže ten výsledek tam bude, nevím jak velký, každopádně je to rozhodně lepší, než cvičit jednou týdně 20 minut. Další lesson, já bych tady strašně chtěl mluvit o mým jako tréninkovém sketchu, takže, ale já nemůžu, protože to, to není tohle epizoda, <laughs> musím fakt asi natočit ten TikTok. Každopádně, další lesson je, že knihovna je lepší, než si myslíš. Já jsem byl před pár lety, se přiznávám, úplný library hater. Já jsem pro mě chodit do knihovny bylo takové strašně šponižující, já nevím, jak jsem na to přišel, ale prostě jsem si říkal, že jo, knihovna, to prostě není pro mě, pro mě je knihkupectví. A to zní strašně divně, jak to říkám, ale fakt jsem si to jakože takhle myslel, ale... Vlastně jsem tam musel chodit, protože jsem potřeboval povinnou čerbu z knihovny. <laughs> Takže jo, jsem si teda založil kartičku. jo, založil jsem měl třeba od první třídy, jsem si jenom zaplatil znova. A teďka o několik let později knihovnu miluju. A mám ji možná i dokonce radši než Dobrovského, protože já co na knihovně miluju, je, že tam jsou stejně jako v knihkupectví super lidi, je to fajn vlastně tam jít, ale co oproti knihupectví tam je, je, že to je zdarma prostě, jo. Můžu tam jít, nic si nekoupit a nikdo to neřeší, jakože se tam nikdo nedívá, jakože mhm, si vlastně nic nekupujete, anebo. Se mi tam nikdo nesnaží nic doporučit, jo, prostě tam vejdu a jsem úplně free, protože mám prostě kartičku. A taky, co miluju na Ostravské ústřední knihovně konkrétně, je, že to je tak obří budova, protože fakt tam můžete jít, na schody si tam můžete jít i vnitřní, nebo můžete jít do různých těch oddělení. A všude, když budete chtít si prostě tam někde sednout, klidně jenom rozíchat, když máte těžký den, tak stačí do té knihovny tam si najdete nějaké místo, můžete tam v klidu posedět a potom si můžete jít zase kamkoliv chcete. Jo, že to je fakt takové peaceful místo pro mě, třeba v tom i celkovém tom městě. Jo, protože mi přijde, že v tom městě fakt je strašně moc toho ruchu, strašně rychle všechno. A v té knihovně tam je prostě ten klid, takže jo, to je asi věc, co jsem si tohle leto zamiloval. Dále čtvrtá lekce téhle epizody je, že je fakt rozdíl mezi lisou a alpama. To vám řeknu, já jsem to říkal podle mě třeba dvakrát, už jsem to říkal v minulé epizodě, ale chtěl jsem to tady dát, protože to je fakt jako velká lekce pro mě. Já jsem se na 20 kilometrový výšla prostě zbalil, jako kdybych šel na Lisou horu, což v praxi znamená, že jsem počítal s tím, že prostě zvezmu vezmu mikinu na sebe, a nahoře si obleč oblečil takovou lehkou bundu, žádné triko, navíc jsem si navzal nic. Tohle všechno bylo špatně, jo. Tu bundu už jsem měl se na sobě celou dobu, takže jsem v podstatě si potom musel sundat tu mikinu a nahoře si obléz mokrou, protože už byla propocená. Stejně to triko bylo propocené, takže jsem jako bych se měl převlet, ale mě, neměl jsem docel, do čeho. V fakt si myslím, že je zázrak, že mě tam neofokl nahoře a nezačala mě bolet záda, takže to je taková moje advice. Když jdete jako do Alp, <laughs> vlastně to aspoň náhradní triko. A nejlepší ještě třetí, máte mikinu, nějakou lehkou bundu, tak si vezmete ještě nějakou třetí prostě buničku, kterou si dáte nahoře, protože je to potřeba. Čtvrtá lekce, ne pátá, pátá lekce je, že jsme určení pro změnu. Tohle mě naučil uh, seriál Lessons in Chemistry na Apple TV a já jsem ho viděl třeba poslední den prázdněn, takže to bylo takové hodina knap když to už vlastně bylo v září, ale furt to byly letní prázdniny, jo, takže to je jedno a pro mě to fakt bylo takové jako hodně, proto, jako crazy že mi to hodně změnilo mindset, protože já jsem se hodně bál třeba jakože změny a jako děsla mě třeba v hodně ohledech, ale teďka si vždycky vlastně řeknu tohle a najednou mám úplně jiný pohled na tu věc a řeknu si vlastně, že jo, jo, jdu do toho prostě a už mě to jako docela dost ovlivnilo. Nevím, jestli to byla dobrá rozhodnutí, co jsem udělal teďka na začátku roku, trošku se bojím, ale to uvidíme. Takže jo, <laughs> pokud chcete taky z něj trošku mu, jako mindset, tak můžete si pustit ten seriál. Je na Apple TV, což moc lidí nemá. My to taky jako normálně nemáme, jo. A poté to najdete i někde na internetu, protože většinou z Apple jsou ty věci jen tak online, takže jo. A fakt my tohle vždycky Pomáhá se, vyrovnat se s tím strachem, když potřebuje udělat nějakou změnu. Co bych jako nech, co bych jakože, jo, prostě změnu. <laughs> no a poslední, já už to tady plán tam celé, ach jo, dneska ta epizoda fakt je crazy. Pokud jste na někoho angry, tak si řekněte, že na každou svini se voda vaří. Tohle mi, tohle to taky mega pomohlo, protože, um, jo, Dostal jsem se do pár takhle jakože angry situací, kde jsem jako byl strašně naštvaný a potřeboval jsem se s tím uh, tu tlostí a s tím vším jakože, co ve mně ten člověk vyvolal, se se potřeboval vyrovnat a tohle je podle mě tak, tak moc super věc, co si můžete říct. Prostě žádné boží mlíny milou pomalu, ale jistě jakože, co to je. Ale prostě na každou svině se voda vaří. To má tak jako, já nevím, odkud to je. Já jsem to už někde slyšel, teďka mi to připomněli uh, moje sestřenky, takže za to jim moc děkuju, protože mi to hodně jako změnilo život. <laughs> a fakt mě to vždycky tak uklidní a najednou všechno, všechno ta zlost ze mě úplně op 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 opadne, když to jako řeknu. A najednou mám jakože já motivaci být lepším pocitem, prostě člověkem a mít takový ten klid na duši. Fakt, cohle to zkuste říct teďka se mnou? Na každou svini se voda vaří. Pojďte. Já vím, že někdo z vás to neřekl, takže jdem znovu. Na každou svini se voda vaří. Cítíte ten klid na té duši? Já třeba úplně. <laughs> no, každopádně tohle už byly všechny lekce, co mě tohle to naučilo. Ještě spomně zhrnout, že na každou svini se voda vaří. Potom, že jsme určení pro změnu. Je rozdíl mezi Lisou a Alpama. Knihovna je lepší, než si myslíš. Kvalita a konzistence je víc než kvantita a věř své intuici. Tohle léto bylo docela crazy, fakt bylo super. Jako já bych řekl, že léto 2024 se povedlo. Určitě budu rád, když se vy podělíte o vaše lekce a o to, jaké bylo vaše léto v komentářích u tohohle podcastu. Jsou teďka i na Spotify, tak tam můžete taky komentovat. A nebo v DMs na Instagramu zavináč It's Glad Simon. Všechny odkazy máte v popisku, můžete mě sledovat i na TikToku tam taky postuju, snažím se teďka postovat na Instagram aspoň třikrát týdně. Moc to nevychází zatím, ale minimálně jednou týdně tam aktivní jsem, takže mě rozhodně nezapomeňte sledovat. Taky budu nesmírně rád, pokud budete sledovat tenhle podcast na vaší oblíbené podcastové platformě, aby vám neunikla žádná nová epizoda a taky pokud mu dáte hodnocení na Spotify či Apple Podcastech pět hvězdiček, tohle mi fakt nesmírně pomáhá, ani nevíte jak. No a tohle už fakt všechno. Tak já doufám, že se vám tahle epizoda líbila, že vám třeba pomohla. A jo, těším se na vás zase příští týden v pondělí. Naslyšenou!